Dámy a pánové, my mimo jiné spolupracujeme s takzvaným QQ studiem. To je studio, které v Ostravě dělá animované filmy. Možná jste viděli Báječná show, nebo dělají také spoustu koprodukcí na pohádkách a třeba Princezna zakletá v čase. No a navíc dělají různé znělky, krátké filmy a podobné věci. A my jim tam pomáháme namlouvat nejrůznější postavy. A kromě toho jsme před pár lety vytvořili seriál Pitlíkov. Nevím, jestli jste ho měli možnost vidět, pokud ne, tak na YouTube to samozřejmě je. A na ten Pitlíkov jsme navázali takovými krátkými scénkami. Jmenuje se to Pitlíkov aktuálně, kde pan Norbert Lichý, většinou... Rytíř Lichý, dabuje redaktora stránku ve studiu a já tam dělám všelijaké různé postavy i neživé předměty. Já dělám taky různé postavy. Ano, Norbert také dělá různé postavy. Střídáme se. A my jsme vám chtěli ukázat takovou malou ukázku jedné scénky o vakcínách čínské, americké a ruské, ale v tom bychom potřebovali 3 dobrovolníky, kteří by nám ty vakcíny... Výborně, tam máme jednoho, tady máme druhou a tady máme třetí, výborně. A teď potřebujeme takové něco, abychom je odlišili, abych poznal, protože já, když tak budu mluvit za ty vakcíny, Norbert bude dělat redaktora stránku a... No výborně, my tady máme přímo i vlajky, takže hned se pozná, o jakou vakcínu jde. Všimli jste si, jak se používá slovo takzvané? Pro mě to zůstává záhadou, jo, jako je... Takzvané QQ studio, ale to je QQ studio, jo, nebo takzvaná... Ano. Jo, a ve zpravodajství se to hodně používá. A také se hodně používají slova prostě, tak říkajíc. Přesně. A podobně. No tak to je krása. No podívejte, jak vznikají tady dobrovolné vakcíny. Nejlepší česká představení vznikají v podstatě improvizací, že? Přesně tak. Improvizace. Ano. Můžeš mě říct, co je tohle? Ale Rusko, jo? Dobře, ruská, americká. Chcete pomoct? Pravda, my jsme zvyklí na jinou ruskou vlajku. Tak, přidržuji. Navlékám. Tam je takový nástroj žence a kovář. Řekl Bůh. Jinak samozřejmě... Jinak samozřejmě v té ukázce, která je k dohledání na tom YouTube, tak ty vakcíny jsou kreslené. Tady je máme skutečné, což vůbec ale nevadí, protože když tak vy můžete otvírat pusu a já budu dabovat za vás, jestli s tím souhlasíte. Takže jenom abych viděl, takže Čína, Rusko, Amerika. Dobře? Tak můžeme to zkusit. Takže prosím, scénka... Vakcíny. Ano, a já vítám u mě dnes ve studiu velmi žádané hosty. Vakcíny. Čínskou... Ať žije prezident Xi Jinping. Ruskou... Ať žije ruský jaderný program. A americkou... Nemáte tady chicken burger and cola. Nečeká na vás někdo? Miliarda Číňanů. Miliony Rusů. Celý svět. Ano, že říkám, vzácná návštěva. No, po rozhovoru nikam prosím neodcházejte. Moc rád bych si píchnul vás všechny najednou. No a máte nějaké vedlejší příznaky? Každá z nás funguje jinak. Jistě, ale vy jste stejný, že? To právě ne. My to máme nastavené tak, že po požití vstoupí pacient okamžitě do komunistické strany Číny. Aha, no. A jak to mají ostatní? U nás všichni vstoupí po akci vakcíně do rudé armády. Začínám si to rozmýšlet lehce. U nás je to jednoduché. S vakcínou vám píchneme microchip, aby vás Google
mohl lépe sledovat. Ale já myslel, že jste vakcíny proti covidu. Samozřejmě, ale to jsou právě ty vedlejší účinky. Důležité je to do vás dostat. A musí se to nějak rentovat. Chápete? Musí to být business. Ano, tomu rozumím. Někdo to musí zaplatit, ale snad platím daně a tak, ne? Nebo co? Vyhoďte ty tibetské vlajky a zachráníme vám babičku. My můžeme zanechat těch hackerských útoků. Už to nebude třeba. No, tak vás jen tak doby to nepustím, že? Správně. My a náš německý spojenec uzdravíme celá Evropa. Ano, mám tady spoustu otázek na účinnost, testy, praktické zkušenosti, termín dodávek a tak. To si nechte pro politiky. Vy ale opravdu zachraňujete svět před pandemií, nebo snad ne? Před pandemií yes, ale hloupost neléčíme. Možná, kdyby vědci měli více času, mohli do nás dát navýšení IQ, když už se očkuje každý. Víte, pane Stránka, my jsme jenom vakcíny, vyvinuté vědci, ale stali jsme se politickými nástroji. Stejně jako vy. Vakcíny se smyslem pro humor? No, tak ano. Ale ten taky léčí, že v podstatě, když to tak vezmu, no milí diváci, lajkujte, sdílejte a nechte si píchnout osvědčenou vakcínu. A buďte s pytlíkovem, jak my kvy, tak my kvy, nebo naopak, nebo my kvy, no. Já děkuji našim vakcínám, statečným, odvážným. Děkuji moc. Jmenovitě. Vakcína čínská, vakcína ruská, vakcína americká. Děkujem. Můžete jít. Jestli vám to jde, nejde. Takže musíme vám pomoci, tady sundáme kybelíček, vidíte líp, že? Já samozřejmě nabízí se, jestli bychom nenavázali na scénky, které jsme dělali vlastně i, dá se říct, před pytlíkovem,